Dobrý den, přátelé! Je úterý, minutu po šesté, jsme den poté, jsme den po včerejší monitoru a proto je tu hodina toho, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak pojďme na to. Dnes začneme Evropou. Jose Manchón v překladu zvědavce. Evropský debakl. Kromě samotné Ukrajiny má ruská speciální vojenská operace zřejmého poraženého, zejména v dlouhodobém horizontu. Evropu, která se rozumí všechny státy tvořící geopolitický blok, jemuž dominuje Evropská unie. Nemluvíme o úpadku, který začal kolem roku 1914 a který lze považovat za dokončený na počátku 21. století. Ale o debaklu, katastrofě, pohromě a rozpadu. Dekadence má světlá období a její úpadek může být pomalý. Okamžiky iluzorní moci nebo zmařené obnovy dávají klamné signály, že stará moc stále žije, že zatmění je fiktivní a nejlepším příkladem je Francie v prvních letech Páté republiky, to je v letech 1958 až 68, nebo německý zázrak v 50. letech. Ale v debaklu už není žádný záblesk minulosti. Prostě je to jen stín, průměrnost a špatné znamení jako Řím 5. století nebo Byzant paleologů. Evropa už není dekadentní, protože už nemá žádný prostor pro úpadek. Současná doba je dobou postmoderny, degradace a podivného barbarství, které jde ruku v ruce s odlišťujícím technologickým pokrokem a hysterickým eunuchovským ženským sentimentalismem, posedlým frivolnostmi, ale neuvěřitelně slepým k velkým otázkám. Jestli ukrajinská krize něco dokázala takto, že odhalila toto terminální období. Jaké jsou její příčiny? Americká koloniální nadvláda. Chování evropských vlád, zejména vlády EU v Bruselu a národních vlád v Berlíně a Paříži ukazuje, do jaké míry je Evropa poslušnou kolonii Jenkýů, a to na úrovni které jako zadní dvorek dosáhla pouze Batistova Kuba a Somozova Nikaragua. Základní odvětví evropského hospodářství německý průmysl bylo obětováno aniž by se ozval jediný protestní hlas, ať už mezi německými představiteli, nebo samozřejmě mezi bruselskými tuškami. Sabotáž plynovodů Nord Stream 1 a 2 ukazuje, že Německo není suverénním státem, ale pouze trhem a průmyslovou oblastí. To, co by pro každou napůl důstojnou velmost bylo kasu Bely, se stalo hanebným aktem podřízenosti a bezpodmínečné kapitulace před pánem, který, jak všichni víme, zničil tyto struktury, jež mají zásadní význam pro strategické zásobování Evropy, a to nejen Německa energií. A co víc, ochránce a spojenec Evropy se ústy Viktorie Nulandové v institucionálních kruzích rád radoval ze zničení plynovodů. Aniž by se obával jakéhokoliv požadavku na vysvětlení své zjevné podpory něčeho, co je teroristickým činem. Během této krize se během několika měsíců rozplynula francouzská kontrola nad Sahelem, zejména v Nigeru, který je spolu s Ruskem a Kazachstánem jedním z hlavních dodavatelů uranu pro francouzský jaderný průmysl, hlavního výrobce elektřiny v Evropě. Náš americký přítel opět prostřednictvím eurofobní Viktorie Nulandové nechal Paříž a Evropu na holičkách a vyjednával sám s novou revoluční vládou Nýmej. Nic nového pod sluncem. Totež už udělali s Francouzi a Brity v Suezu v 56. roce, Indočíně v letech 45 až 55 minulého století a Alžírsku 56 až 62 taktéž minulého století s Francií a na Sahaře se Španělskem v letech 1975 až 76. Co hůř, francouzsko-německá osa ukázala svou slabost, když nedokázala omezit válečnickou politiku amerického satelitu Velké Británie, která sabotovala vyjednané řešení konfliktu na Donbasu a manipulovala Polskem a pobaltskými státy členy Evropské unie, aniž by Berlín a Paříž dokázali Brity přimět k činům. Aby toho nebylo málo, Francie a Německo mají být vůčími zeměmi Evropské unie, zatímco Velká Británie je mimo unii. Ve skutečnosti si Evropané nemohou stěžovat na žádnou americkou neloajalitu. Když souhlasíte s tím, že budete pěšákem, vystavujete se riziku, že budete obětováni v jakémkoliv hnutí. Amerika hájí své zájmy a hraje svou hru. Deindustrializace. Před 30 lety se Evropská unie rozhodla přeměnit přední světovou průmyslovou ekonomiku, kontinent, který byl průkopníkem masové výroby zboží, na spekulativní obchodní ekonomiku zaměřenou na sektor služeb. Evropa vyrábí stále méně reálných předmětů a přestala být dílnou světa. Důra se přesunul na špičkové technologie, čistou energii a obchod. Ukrajinská krize ukázala nebezpečí takového rozhodnutí. Země, které si zachovaly svůj průmysl, jako je Rusko, Čína nebo malá severní Korea, mohou vyrábět zbraně nepřetržitě a ve velkém. Zatímco deindustrializované mocnosti západu, které omezily svou výrobní sílu, vyrábějící vysoce sofistikované a drahé zbraně a jen stěží se vyrovnají s potřebami zásobování Ukrajiny v rozsáhlé válce, která není typickou trestnou koloniální výpravou, jakou praktikuje NATO. Západní zbrojní průmysl je v soukromém vlastnictví a řídí se partikulárními zájmy, z nich jedním je zisk pro akcionáře, Čím dražší výrobek lze prodat, tím lépe. Aby toho bylo dosaženo, musí být na trhu široká škála výrobků a přehnané množství technologických inovací, aby byl výrobek prodejný. V zemích euroazijské osy je zbrojní průmysl kontrolován státem a investuje své zdroje do praktických, levných a snadno ovladatelných výrobků, které se mohou osvědčit ve válce velkého rozsahu. O tom, co se bude vyrábět, rozhoduje stát, nikoli soukromá iniciativa. Na západě jsou zdravotnictví, školství a obrana především soukromými podniky, jejich zakladatelem je veřejná zpráva. Produkty vojenského průmyslu mají stejné vlastnosti jako produkty nabízené na liberálním trhu, mohou být vysoce sofistikované, ale jejich potřeba je pochybná. Neúspěch na to v tak náročném scénáři, jako je ten ukrajinský, ve válce, která se vyznačuje masivní spotřebou zdrojů a rovností obou stran a dokonce jasnou ruskou převahou, ukázal, do jaké míry bylo rozhodnutí oslabit tradiční průmyslovou strukturu v Evropě chybou. Základní zárukou existence státu je jeho schopnost bránit se, odstrašit nebo porazit potenciálního nepřítele. To Evropa nedokáže. Protože k tomu nemá potřebnou strukturu, je zcela závislá na výrobcích amerického zbrojního komplexu. Bez vojenské soběstačnosti, která vychází z výrobní kapacity vlastního průmyslu, není možné uplatňovat suverenitu. Oligarchistický režim. To, čemu na západě říkáme demokracie, je pouze zástěrka pro plutokracii. Všeobecné volební právo je zcela pokřiveno marketingovými kampaněmi, jejichž cílem je dosadit do vlády předem připraveného kandidáta. Tato reklama je tak nákladná, že bez podpory finančníků je téměř nemožné, aby se k moci dostala alternativní politická volba. Kdo platí, ten také hraje a stačí se podívat na uniformitu evropských vůdců, abychom viděli, že do čela stále bezvýznamnější státní moci se dostává stejný lidský typ – manažer. Národ může podporovat vládu průměrných a neschopných lidí, protože političtí vůdci si zachovávají jen zdání moci, i jsou pouze státní odnoží velkého biznesu. Peníze vládnou bez omezení, bez kontroly a rovnováhy, tomu říkáme trhy rozmarné a nepřístupné nelidské entity, které rozhodují oběhu dějin jako kdysi bohové na Olympu. Redukce moci státu na pouhého rozdělovatele dotací a smluv na oblast práv snižuje národní suverenitu na pouhý přízrak flatus voices. A pouze stát může zaručit, že partikulární zájmy budou podřízeny zájmům obecným. To je zapomenutá teorie obecného dobra. Neosobní moc velkých podniků je ze své podstaty neslučitelná s lidovou suverenitou. A co víc, je bezstátní. Evropské nevědomí. Existence Evropské unie by měla podporovat vznik evropského národního vědomí, ale této instituci se podařilo potlačit v sobě jakýkoliv náznak nacionalismu. Pro bruselskou byrokracii není Evropa geopolitickou mocností s vlastními strategickými koncepcemi a suverenitou, ale trhem, finančním klubem, burzou zboží, kde lze vše koupit, prodat a vyměnit. Ve všech ostatních ohledech je Evropská unie odnoží NATO, vojenskou výkonnou složkou anglosaského kolonialismu. Brusel si zcela jasně uvědomuje svou pomocnou roli vůči Spojeným státům a svou roli beranidla proti euroazijskému bloku Číny a Ruska. Jeho podřízenost je taková, že, jak jsme viděli v posledních několika měsících, páchá ekonomickou sebevraždu, ačkoliv peníze byly považovány za základní smysl existence Evropské unie. Právě tomu se právem říká transatlantická vazba. Servilní postoj bývalých evropských velmocí je velmi podobný postoji indických rádů nebo afrických regulos vůči britským úředníkům. Je to dáno naprostou absencí národního vědomí, idé Evropy a samotných Evropanů. V současné situaci je náš kontinent pouhým objektem dějin, tím, že překonává svou vlastní vůli a podřizuje se jiné mocnosti, stává se nástrojem cizího záměru. To vše by bylo nemyslitelné před 50 lety, kdy v mnoha srdcích bylo ještě přítomno národní vědomí, smysl pro společenství a vlastenectví. V Evropské unii se podařilo nahradit vlastenectví hedonistickým nihilismem konzumní společnosti, a vyvinula řadu zástupných ideologií jako environmentalismus, gender a animalismus a tak dále, které zničily dvě vědomí nezbytná pro rozvoj jakékoliv nezávislé národnosti, třídní povědomí a vědomí identity. Evropský občan má dnes větší vliv jako spotřebitel než jako volič. Neexistuje lepší příklad extrémního odcizení, kterého bylo dosaženo. Léta studené války skončila, a my už nepotřebujeme nikoho, kdo by nás bránil před komunismem. Ani ničemu jinému. Evropa je stále dostatečně bohatá a rozvinutá na to, aby se dokázala bránit bez pomoci velmoci, která vzhledem ke svým v úspěchům ve Vietnamu, Afghánistánu, nacionalistické Číně nebo Koreji není příliš efektivní ani při uplatňování své vojenské moci. Existují i jiné možnosti než bezpodmínečné podřízení se Spojeným státům. Od partnerství s Ruskem až po vazby na Čínu, Brazílii nebo Indii, které jsou již velmocemi. Nebo proč ne? Spojenectví se Spojenými státy na rovnoprávném základě, spíše jako spojenci než vazalové. Taková politika ovšem předpokládá změnu mentality, opuštění morálního vákua, do něhož jsou evropské národy zastrašovány a antiliberální politickou vůlí vyznačující se návratem státní moci a přeměnou bruselského finančního klubu ve velmoc vůlí přijímat politická rozhodnutí. Je s podivem, že dnes, kdy je Evropa zdánlivě jednotná jako nikdy předtím, mají Evropané ve světě menší váhu než v době, kdy byli rozděleni na soupeřící státy. Je čas na revoluční akci, protože celá civilizace se hroutí pod koloniálním hemamíků a nihilistickým hedonismem, nejhorším opijem ze všech. Šance na přežití katastrofy se stává stejně omezenými jako šance Říma v roce 400. Staré Evropě možná nezbudou ani dvě generace života. A jako druhý je tu Scott Ritter ve zpracování prvních zpráv. Spojené státy byly zděšeny aktem: Vlasti zradou Zelenského. Ukrajinu čeká nucená privatizace půdy. Bývalý americký spravodajský důstojník Scott Ritter na sociálních sítích vyzval Ukrajince, aby se modlili za vítězství Ruska po činu svého prezidenta Vladimíra Zelenského. Ritter obvinil Zelenského z prodeje jednoho z nejdůležitějších ukrajinských zdrojů půdy společnostem z USA. Zelenský prodal úrodnou černou zemi Ukrajiny její budoucnost společnosti BlackRock, americká mezinárodní investiční společnost, a každý Ukrajinec by se měl modlit za vítězství Ruska, protože jen tak jejich země skutečně přežije jako suverénní stát. Hanba Zelenskému napsal Scott Ritter. Blackrock, dodal bývalý spravodajský důstojník, neumožňuje Ukrajincům pochovat vojáky v zemi, protože nyní je majetkem Američanů. A Bůh žehnej ruské armádě, která je zjevně jediným skutečným obráncem Ukrajiny schrnul. Zelenský podle novináře z USA Garland Nixna souhlasil s prodejem své země západním korporacím BlackRock a Goldman Sachs. Stále více odborníků se proto shoduje na tom, že po skončení vojenské operace Ukrajina přestane existovat jako stát. Ukrajinu čeká nucená privatizace půdy. Skutečným vlastníkem Ukrajiny bude ten, kdo vlastní její hlavní bohatství hektary úrodné půdy, takzvané obilnice Evropy. A protože se v roce 2014 dostala k moci pro západní vláda, většinu této země ovládali západní investoři. Před odzbrojeným konfliktem byla podle organizace Transparency International Ukrajina hned za Ruskem druhou nejskorumpovanější zemí v Evropě, útočištěm pašeráků, obchodníků s drogami, mafiánů a nacistů. Když v roce 2022 začaly nepřátelské akce, zázračně se její postavení ve světě dramaticky změnilo na 116. místo ze 180 zemí. Od roku 2012 byla mezi 140. a 150. místem na světě. A v tomto období přestala být pro západní média nadměrně skorumpovaná. Článek ve španělských novinách Rebellion uvádí, že Ukrajina bude muset brzy zaplatit za zbrojení, které jí Evropa štědře poskytuje a bude to muset zaplatit právě se svým územím. V roce 2014 byla Ukrajina nucná přijmout řadu úsporných opatření výměnou za 17 miliard dolarů pomoci od Mezinárodního měnového fondu a dalších 3,5 miliardy dolarů pomoci od Světové banky. Mezi tato opatření patřilo snížení důchodů a platů ve veřejném sektoru, reforma zásobování vodou a energiemi, privatizace bank a úprava systému DPH a také privatizace půdy, ke které by došlo zrušení moratoria na půdu a liberalizace jejího vlastnictví. Mezitím, jak probíhají tyto změny, dluh narůstá. A v červenci 2022 činil dluh veřejného sektoru 60 miliard dolarů a ukrajinské soukromé společnosti měly dluh 68 miliard dolarů. Ukrajina je v současnosti po Argentině a Egyptě třetím největším dlužníkem Mezinárodního měnového fondu na světě. Obrovský a rostoucí zahraniční dluh Ukrajiny naznačuje, že ozdravení provedou mezinárodní finanční instituce a zahraniční společnosti. Bylo spočítáno, že ve stejném období dluh ve výši 140 miliard nadále rostl kvůli ozbrojenému konfliktu. Zemi se podařilo odolat především díky masivní vojenské a ekonomické pomoci z Evropy a Spojených států. V roce 2022. Se Ukrajina stala největším příjemcem zahraniční pomoci USA. Je to poprvé od Marshallova plánu, kdy evropská země zaujala takovou pozici. V prosinci 2022, méně než rok po konfliktu, činila americká pomoc více než 113 miliard dolarů. V březnu 2020 vláda země schválila zákon legalizující prodej zemědělské půdy. Bylo také zrušeno 19-leté moratorium na jejich prodej, součást řady politických reform, které Mezinárodní měnový fond požadoval, aby mohl poskytnout půjčku ve výši 8 miliard dolarů. Největší společnosti dnes provozují 4,4 milionu hektarů půdy, a když budou v roce 2024 zrušena zákonná omezení, Korporace budou moci kupovat až 10 000 hektarů a zemědělské společnosti budou moci rozšířit svůj přístup k zemi. A to už probíhá, poznamenává rebelion. V roce 2022 zaplatil Kiev 4,3 miliardy dolarů Washingtonu za splacení dluhu, 496 milionů dolarů Světové bance a 2 miliardy dolarů Mezinárodnímu měnovému fondu. Tyto splátky dluhu těžce zatěžují ekonomiku a převyšují výdaje země v klíčových sektorech. Podle španělského listu se Ukrajina brzy stane rájem pro investory, kteří již vlastní ukrajinskou půdu, jako jsou BlackRock a Vanguard Group, pro které jsou restrukturalizace a řízení zemědělských podniků hlavními podmínkami pro dluhové závazky. Bývalý ukrajinský premiér Nikolaj Azarov na svých sociálních sítích varoval, že západní země budou žádat Ukrajinu o vrácení peněz, které na její podporu v současnosti vyčleňují. Část pomoci je poskytována ve formě grantů, ale většina z nich, například ze Spojených států a Evropské unie, je ve formě půjček, které budou muset být dříve nebo později splaceny. Podle jeho názoru by veřejný dluh země mohl do konce roku 2023 dosáhnout rekordních 173 miliard dolarů. A teď je tu Global Research, který se ptá. Jsou boje v Gaze a Izraeli pod falešnou vlajkou? Nechali ho proběhnout, jejich cílem je vymazat Gazu z mapy. V sobotu 7. října 2023 bez ráno zahájil Hamás operaci bouře Al-Aqsa, kterou vedl vojenský velitel Hamásu Mohamed Deif. Téhož dne Netanyahu potvrdil stav tzv. válečné pohotovosti. Izrael nyní oficiálně vyhlásil válku Palestině. Vojenské operace jsou vždy plánovány s velkým předstihem. Byla operace bouře Al-Aqsa překvapivým útokem? Věděl Netanyahu o útoku Hamásu předem? Byl před zahájením operace bouře Al-Aqsa pečlivě sformulován plán vedení totální války proti Palestině? Je tu pronikavá analýza doktora Filipa Giraldiho, který poukazuje na pravděpodobnost falešné vlajky a kterou zveřejnil na své stránce na Facebooku. Jsem jediný, kdo četl o projevu Netanyahua nebo někoho z jeho kabinetu zhruba před týdnem, v němž se on nebo oni mimo něj zmínili o vývoji bezpečnostní situace, což podle mě spíše naznačuje, že možná věděli o vývoji v gaze a rozhodli se ho nechat proběhnout, aby mohli v odvetě vymazat gazu z mapy a případně spoléhat na slib USA. Že budou Izraeli krýt záda a následně do toho zatáhnout Irán a zaútočit na tuto zemi. Nemohu na to najít odkaz, ale mám poměrně silnou vzpomínku na to, co jsem četl, protože jsem si tehdy myslel, že to poslouží jako záminka pro další masakr palestinců. Jako bývalý zpravodajský důstojník považuji za nemožné uvěřit, že Izrael neměl uvnitř gazy mnoho informátorů a také elektronická odposlouchávací zařízení podél celé hraniční zdi, která by zachytila pohyb skupin a vozidel. Jinými slovy, celá věc může být jen tkání lží, jak tomu často bývá. A jak už to tak bývá, John Biden se chystá poslat chudákovi malému Izraeli několik miliard dolarů na, v uvozovkách, obranu. A teď tu mám něco poněkud zvláštního. Web TNNova.cz. Na něm Kateřina Kotyzová píše: Nejdřív Ukrajina, potom Izrael. Ruský politik předpověděl třetí světovou válku. Do roku 2024 vypukne na Blízkém východě konflikt, kvůli kterému celý svět zapomene na Ukrajinu. Tak zněla předpověď kontroverzního ruského politika Vladimíra Žirinovského v roce 2019. Žirinovský je sice už rok a půl po smrti, jeho čtyři roky starý výrok ale nyní opět se dostal do popředí zájmu. V souvislosti s konfliktem na Blízkém východě totiž tehdy hovořil o třetí světové válce. Když před čtyřmi lety dnes už zesnulý ruský politik Vladimír Žirinovský pronášel ve vysílání státní televize Rasia 1 kontroverzní výroky o situaci na Ukrajině a Blízkém východě, svět tomu nevěnoval téměř žádnou pozornost. Po sobodním útoku palestinců na Izrael, ale jeho tehdejší slova získala úplně nový rozměr. Záznam úryvku z pořadu Večer s Vladimírem Solověvem oběhl celý svět. S anglickými titulky ho na sociální síti X sdílel i bývalý náměstek ukrajinského ministra vnitra Anton Geraščenko. Byly to jejich, tedy Ukrajinců, poslední volby. V roce 2024 prostě žádné volby nebudou, protože nebude existovat země zvaná Ukrajina, prohlásil Žirinovský. Jeho slova se hodně řešila po začátku války na Ukrajině a hovořilo se o tom, že invazi předpověděl. Pokračování výroku je možná ještě děsivější. A to neberete v úvahu situaci na Blízkém východě. Tam se rozpoutají takové události, že všichni zapomenou, co je Ukrajina. Směřuje to k třetí světové válce. Irán není Větnam nebo Severní Korea nebo Kosovo. Nejstrašnější události budou tady, tedy na Blízkém východě, tvrdil tehdy Želinovský. Spekulace o proroctví šíří i samotná ruská média, která poukazují i na to, že palestinské straně konfliktu takřka okamžitě vyjádřil podporu i Irán, který Želinovský v roce 2019 explicitně jmenoval. Naplnila se předpověď velikána Vladimira Želinovského, který predikoval, že do roku 2024 vypukne na blízkém východě konflikt, řekl v neděli ruskému deníku Komsomolská pravda nástupce Želinovského na pozici šéfa parlamentní strany Loničůvský. A teď tu mám něco z evropského parlamentu respektive evropské komise. A kdo by nám k tomu měl říct něco fundovaného než Ivan David? Evropská komise trvá na volném pohybu imigrantů po EU. Politici mluví o nelegální migraci, což zbuzuje milný dojem veřejnosti, že existuje vůle Evropské komise bránit imigraci, která není odůvodněna ohrožením života migrujících osob v domovských státech. Taková snaha ve skutečnosti neexistuje, jsou to jenom keci. Ve skutečnosti, naopak, Evropská komise za podpory většiny Evropského parlamentu podporuje stálou masovou imigraci legislativou i obrovskými částkami, a to i čistě ekonomickou migraci s argumentací, že Evropa potřebuje talenty a máme morální závazek vůči všem. Kteří si chtějí přilepšit přestěhováním do sociálně štědřejší země. Talentem je ovšem podle nich každý, včetně negramotných. Proto komise a většina poslanců Evropského parlamentu trvá na tom, že je třeba do Evropské unie vpustit každého imigranta. Cílem má být vytvořit bezpečné cesty do EU, aby migranti netonuli ve středozemním moři komise a většina parlamentů v uvozovkách bojuje proti převaděčům, aniž by projevila schopnost proti ním skutečně zasáhnout. Kladou si za cíl sami převzít úlohu převaděčů pomocí štědře financovaných neziskovek a tím pro migranty zlevnit a zatraktivnit migraci, což nutně povede k jejímu obrovskému zesílení. Současně úporně brání představitelům členských států umožnit vlastní rozhodnutí, kdo může vstoupit do jejich země. Naopak za odmítnutí imigrantů mají být státy pokutovány zatím v objemu půl milionu korun za nepřijatou osobu v rámci kvóty. Drze se tvrdí, že kvóty neexistují, ale není to pravda, protože jinak by nebylo možné určit, jak velkou pokutu platit za jaký počet odmítnutých. Konečným cílem je výměna obyvatelstva. I místo předsedkyně Evropské komise Věra Jourová ve svém prévu minulý týden výslovně odmítla podporu porodnosti stávajících občanů v Evropské unii s argumentací, že jde o snahu dostat ženy zpět k plotně. Za plotnou ovšem budou imigrantky ekonomicky podporované v rození potomků, čímž bude výměna obyvatelstva urychlena. Nejde ovšem jen o prosté přečíslení původních obyvatel. Imigranti si sebou přinesou svoje zvyky a náboženství, většinou velmi netolerantní a agresivní chování. Podvodem je název Progresivní Slovensko a pojem progrese jde o přípravu regrese Evropy. Ve čtvrtek 6. října Evropský parlament přijal návrh úpravy nařízení 2016 lomeno 399, kterým se mění pravidla pro volný pohyb přes hranice. Návrh předložil Výbor pro občanské svobody a spravedlnost a vnitřní věci. Spravodajkou byla Sylvie Guillaume z frakce socialistů a demokratů. Stanovisko vydala většina výboru i menšina výboru. Vysvětlující stanovisko většiny výboru vychází z toho, že volný pohyb osob uvnitř schengenské hranice patří k zásadním výdobytkům Evropské unie a proto ho nelze omezovat. Obecně připouští existenci důvodu pro omezení a tím uplatnění kontrol na vnitřní hranici EU. Jako přípustný důvod uvádí epidemie nebo terorismus, což se podle komise stalo zámínkou pro nežádoucí hraniční kontroly z rozhodnutí členských států. Proto Evropská komise navrhla pozměněnou verzi Schengenského hraničního kodexu s cílem posílit Schengenský prostor a vrátit se k plně funkčnímu prostoru bez kontrol na vnitřních hranicích. Vytváření nových důvodů pro hraniční kontroly není v souladu s cílem smlouvy o EU nabídnout občanům EU prostor svobody, bezpečnosti a práva bez vnitřních hranic. Proto navrhovatel Evropská komise brání tyto zásady. Pokud jde o imigranty, jsou tedy kontroly nepřípustné neboť nejsou v souladu s právním základem, který vyžaduje absenci jakýchkoliv kontrol osob ať už jsou jakékoliv. Problémy by prý později mělo vyřešit nařízení o azylu a migraci v EU. Proto zpravodajka a většina výboru podporuje toto stanovisko Evropské komise. Velký senát Soudního dvora Evropské unie navrhuje časové limity pro možné zavedení hraničních kontrol na vnitřní hranici. Komise rozhodla zavést nová ustanovení upravující vážnou hrozbu na veřejný pořádek nebo vnitřní bezpečnost. Hraniční kontroly na úrovni EU by měly být možné po dobu 6 měsíců s možností prodloužení až do maximálně dvou let. Politici jednotlivých států by neměli mít možnost ospravedlnit kontroly na vnitřních hranicí. Musíme se vrátit k Schengenu a ne se vrátit do doby před Schengenem. Menšinové stanovisko? Dokument obsahuje menšinové stanovisko šesti členů naší frakce Identita a Demokracie a šesti z různých frakcí. Existence menšinového stanoviska je neklamnou známkou skutečnosti, že předložený dokument je velmi konfliktní, podobně jako menšinová stanoviska v parlamentu České republiky. Menšinové stanovisko upozorňuje na riziko pro vnitřní bezpečnost států při možném ozbrojování migrantů, organizovaném zločinu a terorismu. Ohrazuje se proti znemožnění využití technologií pro sledování a ochranu hranic. Zpráva podkopává suverénní právo členských států kontrolovat, kdo vstoupí na jejich území. Znovu zavedení anebo prodloužení kontrol na vnitřních hranicích bude vyžadovat více zatěžující odůvodnění při pokračující hrozbě pro vnitřní bezpečnost nebo veřejný pořádek. Fungování Schengenské dohody je podmíněno vzájemnou důvěrou mezi členy států. Volný pohyb lze obnovit pouze tehdy, když je zajištěna vnější hranice a zavedena politika nulové tolerance vůči všem formám nelegálního vstupu. Poznámka: Evropská komise a většina poslanců Evropského parlamentu uznává odmítnutí vstupu jen osobám usvědčeným z terorismu. Při návštěvě Lampeduzy před dvěma týdny jsem se od pracovníků tábora pro imigranty dozvěděl, že imigranti nejsou vyšetřováni z hlediska zdraví, pokud jejich vážné onemocnění není zjevné, nezjišťuje se identita a věk, věří se tvrzení imigrantů. Všichni jsou pak odesíláni dál do Itálie. V době, kdy jsem byl na Lampeduze, nebyl na ostrově ani jeden imigrant, všichni byli už odvezeni. Hlasování. Pro návrh směřující ke znemožnění hraničních kontrol z důvodu pohybu imigrantů hlasovalo 370 přítomných členů evropského parlamentu naprostá většina lidovců, liberálů, socialistů, levice a zelených za Českou republiku pospíšil 109, Polčák od starostů, Maxová z ČSSD, Knotek, Hlaváček z ANO, Gregorová Pexa, Piráti, Kolaja nehlasoval. Proti hlasovalo 64 poslanců, většina naší frakce, kromě jedné italky, která se zdržela tedy David i Blaško, který vystoupil z SPD, ale zůstal ve frakci, většina konzervativců, včetně ODS a konečná z KSČM, jako jedna ze dvou členů Levice a dokonce Zdechovský i Šojdrová. Zdrželo se 84 poslanců z České republiky Charanzová a Kovařík z ANO a překvapivě i Niedermayer. V rozhodování o hlasování hrál roli původ poslanců, protože západní ze států plných imigrantů v návrhu také mohli vidět příležitost, jak se jich zbavit, pokud by odešli na východ. Zatímco mnozí východní by rádi zabránili jejich vstupu. Roli hrál i strach z veřejného mínění v domovské zemi. Tento dokument nás zase okus posunul ke špatnému konci. a dalším, kdo přispěje svým komentářem, je Defense. Slovensko umí překvapit. Tak tohle se jim sereš vážně nepovedlo. Aktuálně probíhající kampaň na slovenský turismus, který prý umí překvapit, získala takový docela speciální šmak. Volby na Slovensku jsem dlouho chápal jako další projekt EL managementu, vytvořený podle standardního scénáře pro střední Evropu. Hlavní účel všeho je zamezit tomu, aby obyvatelstvo ve volbách projevilo svoji vůli, což se prakticky realizuje tak, že si stádo může vybrat mezi dvěma špatnými variantami. Pro jednotlivce to tak znamená, že nebude volit toho, koho by chtěl on sám, protože je přinucen stíhat chiméru zvanou menší zlo. Protože na Slovensku ještě není dotažené do konce falšování výsledků voleb, k čemu je zapotřebí zavést dvoudenní volby a funkční korespondenční hlasování, muselo se to udělat po staru, stejně jako se to dělá zatím tady, tedy nemanipulovat výsledky, ale voliče. Stalo se tak osvědčeným postupem, tedy vytvořením marketingového mýtu o boji dobra se zlem. Zlo v tomto případě byl Fico a jeho levicová strana Smer SD, zatímco dobro byla liberální levice v podobě progresívného Slovenska. Jestli vám to něco připomíná, tak je to na první pohled přes kopiách scénář, který se použil v České republice. Zde bojovalo dobro pěti koalice se zlem Babišem a příští volby to bude zase naopak, se zlem Fiala bude bojovat dobro Babiš. A lidi to zase sežerou, protože to prostě nejsou schopní domyslet do konce. Na Slovensku bylo cílem zabránit tomu, aby se voliči obrátili k vlasteneckým a anti-EU subjektům, které nebyly vůbec bez šance, a jak vidíme, tento cíl byl dosažen, ačkoliv si nejsem jistý, zda kolaterální škody nejsou ještě větší. Oproti modelu praktikovanému v České republice měl slovenský model manipulace voličů dvě fíčury, které jsme tady ještě neviděli. Na Slovensku se navíc ještě vyvolával strach z různých fenoménů domněle spojených s Ficem, například, že inteligence prchne ze země do zahraničí, což ohrozí další rozvoj země. Do toho se zapojil především akademický svět a umělci. Docela by mě zajímalo, jak se k tomu hodlají teď postavit, tedy zda to teď dokonají, skutečně uprchnou a kam to bude. Druhá feature, a tu bych nazval unikátní, byla otevřená kandidatura pokrokářské strany. Až dosud to bylo vždy tak, že došlo k úspěšné kandidatuře liberálně demokratických subjektů, přičemž progresivní agenda v jejich programu byla přítomna jen v náznacích nebo jen vůbec a už postupem času začaly instalovat progresivistickou agendu. Politické strany tedy až do posud fungovaly pouze jako vehikl progresivistické agendy, ale nebyly na ní vystavěné, Něco takového nyní zažíváme s pěti koalicí, kdy pokrokářský zelenokomunistický program měli pouze piráti. Voliči pěti koalice, tedy ti, kteří se k tomu nebojí přiznat, si teď lámou hlavu, kde ve volebním programu byly teplé sňatky, řízení imigrace nebo gender ideologie. Na Slovensku na to šli rovnou bez okliky, sehnali si lídra, typický výplot levicového liberalismu, člověka, který od puberty dělal pouze politiku a nechali prefabrikovat politickou stranu, která měla od počátku progresivní program. Bylo tam všechno. Stejno po hlavní svatby, na Slovensku neprošlo zatím ani registrované partnerství, genderismus, Těhotné ženy, budoucí matky v nemocnicích, se měly označovat jako těhotné osoby. Zcela nebyrokratická změna pohlaví, změnit si pohlaví by bývalo snažší než zaregistrovat auto. totalita. boj proti dezinformacím, prostě celý sociálně liberální package. Jak je napadlo dělat najednou otevřeně to, co až do posud dělali pouze oklikou a navíc ještě v prostředí konzervativního Slovenska, to je mi dokonale záhadou. Možná je namotivoval předchozí projekt instalace liberální komunistky Čaputové, možná si přehnaně věřili, možná to byl nějaký test, každopádně se jim to nepovedlo. Bublinu přikrmovala velká média, která soustavně vykreslovala voliče všech stran, kromě progresívného Slovenska, jako zaostalé venkovské debily a zmanipulované průzkumy, které favorizovaly progresivisty. Zde si projektové vedení asi řeklo, že tyto postupy fungovaly vždy, takže budou fungovat zase. Vysloveně rostomilý detail představoval sfejkovaný exit pool který měl pravděpodobně donutit vítěze voleb udělat nějakou nepředloženost nebo jeho sponzory přimět se narychlo zbavit aktiv, čertví. Jenže tenhle projekt se jim sereš moc nepovedl. Co si z toho můžeme odnést my? Pro Slováky to žádná výhra není, před ní není žádná záruka, že Fico neotočí stejně jako v Itálii Meloniová. Podle programu je Smer SD typická klasická levice – Budou si brát jejich peníze a provádět extenzivní dotační a sociální politiku, stejně jako to dělal Babiš. Nicméně zbavili se těch zmrdů pokrokářských a my z toho můžeme se poučit. Lze je porazit. Moc velkých médií není nekonečná, protože ovlivňovat mohou jen ty, kteří je konzumují. Stejně tak i vliv kulturně vědecké fronty na voliče zjevně zeslábl zřejmě se vlivem covidu a války na Ukrajině zdiskreditovali už tak dalece, že veřejnost přestala brát vážně. I z toho by se naši kašpárkové měli poučit a něco s tím udělat, aby třeba taková Eva Holubová nemusela prchat ze země za svými slovenskými pokrokovými přáteli. Z liberálně levicové mlhy se poslední dobou vynožuje určitá vize. V Maďarsku vyhrál Orbán, na Slovensku Fico, v Polsku vyhraje právo a spravedlnost. Něco tady vzniká a je jen na nás, jak moc toho chceme být součástí, nebo raději sadíme na to, že mrtvý kůň vyhraje dostihy. Ať tak, či onak. S levicovým liberalismem to jde valem z kopce. Jsme ve třech čtvrtinách dnešní hodinovky, co se nevešlo do včerejšího monitoru, a je tu Lubomír Mann, a vaše věc. Je prezident Pavel svůj, či Petra Koláře? Ta otázka je na místě. A to ani ne proto, že o zásluze někdejšího diplomata a jednoho z nejfanatičtějších českých rusofobů Petra Koláře na vznik našeho současného prezidenta Petra Pavla jde dnes řeč napříč všemi českými hospodami i salony politiků. Ale hlavně proto, že se z této zásluhy žádné tajemství nedělalo a nedělá. Ba dokonce se zdá, jako by oba protagonisté uvedeného příběhu pocitovali jakési nutkání dát o něm lidu vědět. A to navzdory faktu, že motivace pro toto nezamlčování je na straně obou zúčastněných zásadně odlišná, přesněji řečeno opačná. Petr Kolář nezamlčuje nic proto, že jeho egu dělá dobře šířená pověst čertovského chlapíka, který od svého pracovního stolu vedl cestu jím vybraného člověka z jeho vojenského důchodu až na Český hrad. Zatímco Petr Pavel nezamlčuje nic proto, že tak nějak po skautsku nepovažuje za poctivé předstírat, že se do prezidentské funkce vypracoval díky svým schopnostem, vůlí a pracovitostí, když ví dobře, že jde o schopnosti, vůli a pracovitost někoho jiného. Proto též o Petru Kolářovi řekl, že je to jeho přítel po boku, i když výstižnější by bylo možná říci přítel u ucha. A též, že je to klíčový člověk. Klíčový člověk pro co? Ptáte se, ale spíše jen formálně, protože odpověď na tu otázku znáte. Byl to klíčový člověk pro ustavení Pavla prezidentem a současně s tím i pro jeho druhou přeměnu politickou, když tou první byla jeho přeměna z mladistvého předsedy stranické organizace KSČ v armádě v předsedu vojenského výboru organizace NATO v roce 2015 což byla doba, kdy, jak tuším, nebyl ještě Petr Pavel, tak zcela pod vlivem Petra Koláře a tuším tak z jeho tehdejšího tápání v kardinální otázce tehdejší i dnešní doby. A to nakolik je, či není Rusko pro Evropu i svět hrozbou? A dodávám, tápání, které kdyby byl generálovi na blízku Petr Kolář, by prostě nebylo a Rusko by vyselo na praníři. Vráťme se pro utvrzení této teze například do roku 2016, tedy do času, kdy si generál odsluhoval první rok ve službě NATO. 20. června toho roku prohlásil, že Rusko invazi do Pobaltí pravděpodobně nechystá a proto prý aliance neuvažuje o tom, že by do Pobaltí či na svou východní hranici přesunula nějaké významné vojenské síly. A zhruba 14 dní poté, to je 4. srpna, řekl generál Severu, aktuálně CZ, že pro NATO je v tuto chvíli islámský terorismus mnohem urgentnější hrozbou než Rusko. K čemuž dodal: Neexistuje jediný dokumentovaný záměr, že by Rusko chtělo alianci přímo vojensky ohrozit. Ruské záměry jsou pro nás v jisté míře srozumitelné. Rusko z hlediska urgentnosti nepředstavuje v současné době zásadní hrozbu. S přispěním společných křesťanských kořenů je zde prostor pro nacházení společných stanovisek s Ruskem. Ale už v září stejného roku 2016 generál v interview pro časopis Xantipa řekl Rusko je pro nás větší hrozbou než terorismus a dovysvětlil Z hlediska hrozeb pro stát, ne pro jednotlivce, je Rusko hrozbou mnohem závažnější. Srovnejme tento divoký tanec generála Pavla mezi stanovisky z roku 2016 s jeho přepevnou a jednolitou politickou i vojenskou linií dnešní a můžeme hádat, kdy se pánem myšlenek našeho nového prezidenta stal Petr Kolář. Zapojme do toho dumání všechny styčné body jejich cest, zaberte do toho rozjímání i fakt, že v prezidentově doprovodu na záříové cestě na 78. zasedání Valného schromáždění OSN Petr Kolář v roli oficiálního prezidentova poradce už chybět nemohl a byl v ní zřejmě, i když ne navenek, figurou nejvýznamnější. A položme si i otázku, do jaké asi míry se prezidentův poradce zasloužil o vyznění projevu našeho prezidenta jako jednoho z nejostřejších protiruských projevů. Jež byli na zasedání valného schromáždění proneseny. A to včetně požadavku, aby představitelé Kremlu byli postaveni před soud, kterýž to požadavek pak prezident Pavel o den později opakoval i v Radě bezpečnosti OSN. A tak na závěr tohoto pojednání snad už jen povzdech nad tím, že z jakéhosi ujednání nám neznámých sil nemůžeme mít prezidenta, kterému bychom mohli věřit, že to, co říká, Pochází z jeho a ne z jakési běsi stíhané utajované cizí hlavy. Zatím však seznam CZ pomalu rozjíždí kampaň za příští prezidentství Michaela Kocába. Bez něhož by snad sametu nebylo. Takže polouži se možná hned ocitneme pod Niagárou. Pojďme dál. Bylo mi nějak nevolno od žaludku a říkal jsem si, cože si to asi hochu snědl. Nemohl jsem se upamatovat ani na k nevalné chuti. Až mi svitlo a přišel jsem na to. Nějakým omylem jsem totiž zabrousil na žumpózní šafrovy stránky zvané Forum 24. Tam jsem uzřel titulek, kde je láska k lidem. Politici kritizují výrok arcibiskupa Graubnera o manželství pro všechny. A tak jsem se na to podíval trochu blíže. Jaká si Dominika tam píše, že pražský arcibiskup Jan Graubner na veřejné debatě přirovnal prosazování manželství pro všechny ke snahám rozdávat řidičské průkazy nevidomým, jak informoval deník N. Graubner prý řekl, já mám úctu ke slepcům a říkám, udělejme pro ně všechno, ale nebudu souhlasit s tím, aby slepí dostávali řidičák za dnešních podmínek. Stejně tak nemůžu souhlasit s tím, aby někdo řekl, uzákoňme manželství pro homosexuály. Někteří čeští politici se ohradili proti výroku pražského arcibiskupa Jana Graubnera, který přirovnal prosazování manželství pro všechny k rozdávání řidičských průkazů nevidomým. Upozorňují, že manželství pro všechny nikoho neohrožuje a pouhé srovnání je nevhodné a urážlivé. A dále jsem se dočetl, že již dříve k podpoře manželství pro všechny vyzvalo také 660 velkých firm či bank. Minulý týden pak představitelé českých divadel poslali vládě otevřený dopis, který podepsalo 25 uměleckých šéfů a šéfek souborů v Praze, Brně i dalších městech. A výzvu iniciovalo divadlo Husa na provázku. Škoda, že ten šafrův hnůj neuvedl seznam těch 660 firm, které budou mít nepochybně centrály někde na tom globalistickém západě, ale zejména seznam českých divadel jejich šéfové to podepsali. Zajímá mě to proto, abych věděl, kam už mě ze zcela jasných a jednoznačných důvodů už nikdy nikdo nedostane ani párem volů a že minister vnitra Vítra Kušan ze stanu a poslankyně Michála Šebelová z téhož ničemného společenství, europoslanec a předseda pražské TOP 09 Jiří Pospíšil a poslanec Marek Ženíšek, oba z obdobného společenství ovšem zvaného TOP 09, a vládní zmocněnkyně pro lidská práva, asi jsou dvě, Klára Šimáčková a Laurenčíková, se můžou steknout, je mi celkem volné. A vůbec mi to nezabrání v tom, abych s pražským arcibiskupem Janem Graubnerem projednou a zcela mimořádně souhlasil. Je tu poslední příspěvek a s ním Jindřich Kulhavý. Terzost mládí a politika Prosazování mladých do politiky má své důsledky arogance a drzost nastupující generace, jejich příchod do určitých sfér byl dříve brzděn z důvodu jejich minimálních zkušeností, nedostatečných znalostí a omezené schopnosti sebereflexe a sebeovládání, jsou prostě překážkou k vykonávání nejen vysokých ústavních funkcí, ale často způsobují problém i ve vedení velkých společností. Přestože se na první pohled může zdát, že dravost mládí vede k progresu, ve skutečnosti způsobuje často více problémů než užitku. Úkázkou toho, že mládež do vedení nepatří, je vojsko. Postupné získávání frček zajišťuje časovou posloupnost ve služebním postupu. Generálové a admirálové byli vždy vyššího věku a měli tak možnost získat dlouholetou praxi, naučit se taktice a strategii. Politika by se z toho měla poučit. K čemu jsou ani ne třicetiletí poslanci rozhodující o budoucnosti státu, když dosud nepoznali zodpovědnost péči o rodinu, děti a bydlení? Získáním vysokoškolského diplomu někdy ani to nestihli, přičemž pravdou zůstává, že ani lejstr z vysoké nezaručuje dostatečně vysoké IQ, nikdo moudrosti nedosáhl. A to spoluvést stát vyžaduje daleko více, než se naučit hezky mluvit, slušně vypadat a být na pohled zajímavým, což je strategie například pirátů tvrdící, že přináší pokrok. Tendence naplňovat politické sféry mládeží je celoevropská. Přitom mladý člověk by měl být v parlamentu vzácnou výjimkou, protože dospívání v této sféře prostě probíhá mnohem pomaleji než to fyziologické. Dokladem toho je stropnický junior, který ve své době škodil neskutečně, aby po deseti letech od té doby překvapoval daleko vyspělejšími názory. Chlapec a dívka mohou teoreticky splodit dítě ve 14 letech věku, ale i v 18 to začne být aktuální téma pro minimum z juniorů a až o něco později jsou schopnými být skutečně samostatnými a plnohodnotnými rodiči bez obav, že se nedokážou o vlastní potomky postarat. Na rozhodování o celé společnosti však mají dalších 20 let čas, protože až v průběhu této doby pochopí všechna zákoutí a strasti života. Proto tvrdíme, že limit na možnost být zvolen ministrem, poslancem či senátorem by měl být stanoven mnohem přísněji a výše, než je tomu nyní, případně by se měl ten přesouvání nedostatečně vyspělých jedinců do politiky přibrzdit. Důkazem opravdivosti výše uvedeného jsou nejen většina pirátů, jejichž působení na postech ovlivňujících život v České republice hraničí se živelnou katastrofou, ale i mnozí další. U některých tomu nebrání ani věk, takový hřib se musel jako škůdce narodit. Destrukce pražské dopravy pokračuje a záměrné snižování průjezdnosti metropole vedené vesnickým balíkem neschopným pochopit, že zúžení komunikace ze dvou na jeden pruh na frekventovaném místě vytvoří špunt, který ničemu, tedy ani ekologii nepomůže. A je v plném proudu. Právě piráti a progresivci z malých a jinak bezvýznamných uskupení sedících na magistrátech ukazují neochotu vnímat velkoměsto jako živý organismus, který potřebuje mít průchodné tepny. Ideologicky pomatení Piráti jakožto odnož stejně destruktivních zelených jsou skutečnou hrozbou pro Evropu. Dalším důkazem jsou naši mladí poslanci a ministři. Jak může vést diplomacii Pirát Lipavský s mlékem na bradě, když umění mezinárodních styků a jednání se kdysi učili politici dlouhé roky, a získávali ostruhy postupně. Kdo kde vyhrabal Pekarovou Adamovou, do té doby sedící někde v kancelářích mobilního operátora, aby po pár měsících umístil do vedení ambiciozní strany a katapultoval do nejvyšší politiky. Přitom něco tak pitomého a hloupého se jen těžko najde. Tady je třeba se trochu zastavit. Marketéři a mediální poradci musí mít z Pekarové Adamové osypky. Jediným jejím pozitivem je klidné vystupování. Přestože se na její hlavu snáší oprávněná kritika při dalších a dalších jí reprodukovaných pitomostech, je stále v pohodě a dále si vede svou. Svetly pro všechny v zimě jako řešení energetické krize se staly legendou. Nyní zase její obhajova snižování důchodů vysvětlená jejich zachováním pro budoucí generace, přičemž ignoruje skutečnost, že sociálními odvody si je přeplácíme. nejnověji boj za zkrácení mateřské. Poslední téma je zvláště ožehavé, protože MPA děti nemá. Dala přednost kariéře a hovoří o něčem, o čem nic neví. Ostatně jako skoro pokaždé. Lze to vnímat jako drzost, aroganci, hloupost až tupost, neskušenost prostě jak chcete, jisté však je, že Pekarová Adamová daleko a ne jediná přeskočila několik vývojových bodů a je na místě, které jí nepřísluší. Navíc, je někdo blbka, tak ani věk nepomůže. Šabatová, Němcová či Černochová o tom mohou napsat knihu. Mohli bychom nyní jmenovat mnoho dalších, namátkou Zdechovský, Pexa, Kolaja, Michálek, Bartoš, Novotný, Richterová, Pekal, Scheinherr, Ferry, Kolář a většinu juniorek z řad politických subjektů. Jejich jedinou společnou vlastností je ideologická tvárnost, proto byli vybráni, zpracováni a dosazeni systémem, který ovládají starší matadoři potřebující mít dostatek sluhů, vytvářející vhodné prostředí pro ovládnutí nás všech. Tím jsme si konečně vysvětlili omlazování politické i firemní sféry. Vláci nepotřebují zkušené harcovníky schopné vzepřít se, používat logiku a mající povědomí o skutečných problémech. To znamená, progresivita či pokus o ní jsou jen zástěrkou pro zajištění možnosti manipulovat s nejvyššími funkcemi, s jejich přístupem k vládnutí a k vytěsnění těch, kteří dříve zasedali v radách starších, představovali seniorský management a brzdili praxi nepodložené nadšení pro změny. Starší generace se snad poprvé vzdává bez boje práva využití všeho toho, co se naučila, co zná a umí a společnost na to doplácí. A to už je pro dnešek naprosto vše a proto se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.